spousta youtuberů se vlastně neuvědomí, co to pro tu značku znamená, že ta značka je schopná vyhodit strašně moc peněz za reklamu v televizi nebo printu, která jako dneska už jako třeba často tolik nefunguje, nebo za úplně nesmyslný prostě videospoty, které jsou úplně příšerný a ta firma v tom nechává miliony. A pak vezme nějaký youtubera, dá mu pár výrobků a on jí udělá video, který má prostě za málo korun mnohem větší efektivitu než prostě kampaň třeba jako za milion občas. Špatně udělaná kampaň za milion a že jich je jako u nás jak na seto. Karel Kovář, známý jako Kovy, youtuber, který má v době natáčení necelých 400 000 odběratelů. Díky, jsi přišel. Těší mě. Kolik ti vlastně je? Teď jsem začal přemýšlet, kolik mě je 20, ne? Je to běžný věk mezi youtubery? Já si myslím, že jo. A že je možná ještě obvyklejší nižší věk v tuhletu chvíli. Mm-hmm. Že přichází nová mladší generace. A mezi těma, co už jsou trošičku dál v tom natáčení? Já si myslím, že jsem tak v průměru. Průměru. V tomhletom. No, teďka jako čerstvě odmaturovaných nás je tam víc a pár lidí už je jako na vysoký, nebo už má dávno po vysoký, je to hrozně různý. A jak dlouho už natáčíš videa? Teďka už to bude, 4 roky, přes 4 roky už to je. Dokážeš nějakým způsobem charakterizovat svoji tvorbu? Charakterizovat, no, teďka, kdybych měl charakterizovat asi ten poslední rok a půl zhruba, kde dělám tu tvorbu trošku jinak než předtím, tak asi, že se často snažím spojit zábavu s něčím trošku jakože poučným občas. A pak občas jdu jenom na zábavu, že prostě udělám video, který je vyložený jenom o tom, aby se lidi zasmáli. Takže to různě tak střídám ty témata, bych řekl. A tohle to vždycky nebylo? Tohle to vždycky nebylo. Já jsem začínal úplně jinak. Já jsem vlastně točil herní videa a pak jsem dělal parodie. A tohle byl krok dál, kdy už jsem opravdu zapnul tu kameru a byl jsem před tou kamerou a už jsem se musel jakože prodat. To bylo to mnohem složitější. No. Ale jsem rád, že jsem ten krok udělal. Bylo to super. A proč jsi ho udělal? Proč jsem ho udělal? Protože jsem se cítil už jakože kreativně nějak vyčerpaný, nebo že jsem stál na jednom místě a já asi patřím mezi ty lidi, kteří potřebují se pořád jako někam posouvat. Tak jsem založil úplně nový kanál, ty lidi jsem tam přesměroval a začal jsem dělat úplně jiné věci a hrozně mě to začalo znova jakože bavit. Po těch 2 letech jsem znova dostal to, co jsem měl na začátku. Změnilo se nějak to, jak kdo se na ty videa dívá? Co to je za lidi? No, myslím, že v poslední době to objevují už třeba i starší diváci, že se často stává, ať už třeba přes děti nebo přes mladší sourozence, se k tomu dostávají a ten obsah je třeba baví, hlavně ty cestovní věci, které v poslední dobou dělám čím dál častěji, se taky mě moc baví. Takže když se třeba prostě na baru s někým potkám, komu je skoro stejně jako mě, tak se samozřejmě nebavíme o, nevím, třeba mých herních videích, které jsem dělával dřív, ale bavíme se o tom, jak jsme prostě s klukama projezdili Irán a podobně, tak to ty lidi třeba zajímá víc. Nebo to i znají. Takže myslím si, že taková ta rozmanitost té cílovky jako věková. Takže když se podíváš do nějakých analytics, tak kdo se na ty videa dívá? Co ti to říká, ty data? No, co mě to říká, tam to není většinou úplně jakože přesný. Spousta lidí si tam dá, že jim je 18, když není, aby mohli koukat na některé videa, co jsou blokovaný, ale myslím si, že tam je to jakoby... Já to hodně soudím tak jako z toho, co vidím tam, z těch lidí, který potkám na akcích, že to bude tak třeba mezi 13 až třeba jakože 17, ale je tam i spousta mladších, občas se tam najdou nějaký starší, ale teď nevím, jestli jsem to číslo jakože nestřel, protože nikdy nad tím jako takhle neuvažuji, bych řekl, tak jako u cílovku mám tenhle měsíc, jo. Samozřejmě u některých videí vidím, že je to posunutý trošku dál, třeba když jsem točil video o politice, tak se to dostalo pak jiným lidem, než když třeba dělám nějakou scénku, takže je to hodně různý, ale řekl bych, že 12, 13 až třeba 17. No. Takže stále platí to, že se na youtubery dívají primárně děti? Asi jak na který content, ale jako dá se říct, že ano, protože stále ta největší cílovka je prostě nashromážděná podle mě kolem těch herních videí a podobně a stárne docela pomalu a přichází opět další mladší generace. To takový, teď se to podle mě mění, je to v takovém přerodu trošku ta cílová komunita. Ty máš dneska stovky tisíc odběratelů, stovky tisíc miliony přehrání, tvoje nejsledovanější video je 1,5 milionu, jestli se nepletu? Jo, tak to jsi mě zaskočil. Nevadí, nějak to bude, ale... Je to možný, nějak tak, no, asi jo. Jak tohle to všechno člověka změní? Já nevím, já se snažím, jako aby mě to nějak neměnilo, jo? Já se hodně se snažím jako koukat na to, jestli nějak
se jako neměním, protože hrozně potom nemám rád u spousty lidí, který sleduju v zahraničí, když na nich vidím, že opravdu je to jako, že mění hodně. Tak já se snažím pořád stát jako pevně nohama na zemi. Mám pořád ty kamarády, který jsem měl dávno předtím, než jsem začal natáčet, který mě občas i řeknou, hele, to video bylo fakt jako hodně špatný, abych se trošku jako uzemnil tím. Takže za ty jsem moc rád, no, takže doufám, že mě to nijak zásadně nemění. Ale jakože určitě jo, no, určitě mám tuhle tu možnost, kterou využívám, bavit tolik lidí, mě hrozně baví, no, to je super. Já jsem nikdy nebyl youtuber, jak vlastně život youtubera vypadá? Ty jo, asi trošku jako tady tvoje studio možná jako chvílema, že prostě postavíš ty světla, postavíš kameru, já si často připravuju scénář, což ne každý dělá, někdo jo, někdo ne, to je různý podle obsahu, takže mě asi nejvíc baví ta kreativní část, to vymýšlení toho, jak to bude vypadat, a já jsem pak takový ten člověk, který vidí to video, jak bude vypadat, ale musí se k tomu dostat přes tu editaci, a to mě občas jako hrozně moc nebaví, protože vím, jak ten výsledek bude vypadat, ale zároveň vím, že musím strávit třeba jako 15-20 hodin tím, abych se k němu dostal. Ale občas se dá i v editaci dělat spoustu jako zábavných a zajímavých věcí, tak je to jak kdy, podle jakého videa. Ale jak to opravdu vypadá v praxi? To ti prostě ráno staneš a napadne tě, hele, natočím tohleto video, nebo jak to projde? No tím, že já natáčím většinou jedno video za týden, tak to mám tak, že třeba jako přemýšlím si různě o tom, co budu natáčet, nebo mám už třeba nějaký plán týden dopředu, nebo to vymyslím den předtím, to je různý, ale různě takhle sbírám inspiraci a sbírám nápady, sepisuju si to a pak třeba jednu věc rozpracuju. A stává se mi, že scénář napíšu během hoďky a půl a stává se mi, že ho píšu třeba 3 týdny, jako vždycky jednou za čas se k němu vrátím a něco z toho vznikne, takže je to různý. Takže pracuješ s nějakou vlastní strategií tvorby toho obsahu? Jaký obsah chceš tvořit, o jaký obsah je největší zájem a podobně? To samozřejmě vím. Vím, že třeba o nějakém videu vím, že bude mít třeba, já nevím, po prvním týdnu 200 tisíc a o nějakém vím, že bude mít třeba 100 tisíc. Ale v tuhle chvíli už si myslím, že mě nějak jako ty čísla tolik netrápějí, že třeba dřív jsem hodně dával i na to, kolik to má zhlédnutí a tak. A dneska už si říkám, že spíš se víc zaměřuju na to, co baví mě. A já si myslím, že to je i důležitý pro většinu youtuberů nehledět tolik na to, co po nich třeba chtějí fanoušci, a dělat spíš to, co baví je. A protože já to vždycky dávám na tom příkladu, že já jsem dřív dělal různý parodie a podobně, a lidi vždycky chtěli další díl a další díl. A já jsem místo toho třeba udělal úplně něco jiného. A oni zase chtěli další díl, ale už toho nového. Takže tam je důležitý to dělat spíš podle sebe než podle fanoušků, ale samozřejmě na to brát ohled. Zase nemůžeš dělat věc, která nikoho nezajímá. Že jo? No, tam je ten protiargument, že to, co tě baví víc, nemusí vydělávat tolik peněz. To je samozřejmě, no, tak tam potom už je to tak, že musíš občas i spojovat to, co tě baví, s tím, abys to dával do trošku zábavnějšího formátu nebo zajímavějšího formátu, jo, že zas prostě nemůžeš, já bych taky mohl dělat prostě videa, kde bych pokaždý jenom seděl a mluvil, ale vím, že to prostě jako je hodně těžký jakože sledovat pro ty kor jako nejmladší. Takže já se to často snažím právě zaobalit do různých jako vtipů a zábavy a podobně. Takže ten obsah, který sám o sobě může být ta kostra toho videa, může být sebe nudnější, tak potom, když se dobře podá, tak je zajímavá, no, zábavná. Jde o to, do jaký míry pracuješ s něčím, co ti říká, musím točit takovýhle videa, nebo jestli opravdu točíš to, co ti napadne, nevíš třeba, co budeš točit za měsíc, za 2 měsíce. Protože v marketingu se používá něco, čemu se říká třeba obsahová strategie. To chápu. Já to mám zatím spíš tak, že dělám to, co mě napadne. Jo? Že třeba vím, že tak dobře teď už dlouho nebyla scénka, tak bych mohl vymyslet nějakou scénku, jak se víc třeba zaměřuju na to, nebo si říkám, teďka pojedu prostě na 2 týdny někam do zahraničí, tak natočím nějaký cestovní video a už vím, že další 2 týdny vyjdou prostě třeba 2 díly nějakého jakože cestopisu nebo něčeho takového. Takže zatím asi strategii nemám. Jako. Inspiruješ se někde? Inspiruju se, no, v zahraničí. V zahraničí určitě, tam mně přijde, že sledování těch youtuberů ti nejen zlepšuje jazykové schopnosti, ale zároveň ty lidi jsou většinou už někde dál, takže buď třeba cestují po světě, nebo mají vlastní firmu, nebo je to samozřejmě mnohem profesionálnější než u nás. A kor i ty žánrový videa můžou být mnohem zaměřenější, protože ty lidi z toho vydělávají méně peněz za méně zhlédnutí, tím, že je to zpeněžený v zahraničí, takže třeba, já nevím, videa konkrétně o nových telefonech můžou být profesionální už na úrovni třeba jako 40-50 tisíc zhlédnutí na video, protože ten člověk může skončit s prací a věnovat se jenom tomu a může tomu dát 100%. Kdežto u nás je to trošku složitější. Tam, když člověk chce fakt jako z toho vydělávat a žít, tak musí asi zasahovat ten mainstream u nás. No. A dá se tedy těm zahraničním youtuberům někdy vyrovnat?
Jako já si myslím, že určitě tam není žádný limit. Jestli to je vůbec v českých podmínkách, vzhledem je k tomu, je to určitě možný. Samozřejmě pak je jedna věc, že s něho už třeba YouTube dělá vlastní projekty, které jsou placený a podobně, ale myslím, že spoustě videí se dá v pohodě vyrovnat, že tam akorát jde o to tam nějak správně investovat ten čas a tu práci a samozřejmě potom mít už nějaký schopnosti a podobně, který jako těma zkušenostma se dají načerpat a dá se to v pohodě, si myslím. A do čeho investovat ten čas a práci? Investovat čas a práci asi do toho konceptu, aby to mělo hlavu a patu a potom i do samotného zpracování, aby to nebylo vyloženě obfláklý a nestratil se ten potenciál vlastně v tom výsledném editování, co se taky může často stát, je to hrozná škoda potom. A tím konceptem myslíš co? Tím konceptem myslím scénář samotný, jakože ne třeba často konkrétně scénář, ale mít třeba v hlavě, jak se to video bude vyvíjet, kde začne, jak skončí, aby to prostě byl nějaký buď příběh, aby tam bylo to vyprávění toho příběhu, aby to mělo prostě smysl nějaký, no, aby se to prostě nějak nepotácelo a nevím, no. Fakt to zvládá jeden člověk? Může. YouTuber je právě o tomhle tom, že to je jeden člověk na všechno, že to je osvětlovač, režisér, střihač, herec, všechno v jedné osobě, takže já si myslím, že tohle je i super věc, že si člověk vyzkouší spoustu jakoby rolí a třeba sám pozná, co baví nejvíc. Je spousta lidí, kteří si dávají záležet s tou editací, je spousta lidí, kteří se vyžívají v té obrazové kvalitě, pak je spousta lidí, která dá spíš na tu obsahovou kvalitu. Takže já si myslím, že z YouTube vznikne spousta talentů, který půjdou potom různýma směrama, ať už třeba mezi střihače, mezi režiséry nebo mezi scénáristy. A teď vlastně říkáš, no to všechno, co jsi řekl, tak se týká té tvorby toho videa. Ale na druhou stránku YouTuber musí být i businessman, musí si to umět zpropagovat to a podobně. Je spousta lidí, kteří podle mě na YouTube neznají svoji cenu, že firmy prostě vezmou a zavrtají do nějakého projektu za absolutně neodpovídající peníze na to, jaký mají třeba dosah. A pak je spousta YouTuberů, kteří ani nemají jakože odhad, jak vlastně ty reklamy jako nedávat jich prostě moc do té tvorby. Jo. Je člověk, co dokáže dát do svého videa 5 reklam jako od YouTube a ještě tam dát třeba 2 product placementy, které spolu absolutně nesouvisejí. A pak už si člověk říká, tyjo, už je možná trošku něco špatně. No. Takže já si myslím, že je důležitý zachovat autenticitu té tvorby a vždycky, když třeba jako jednou za čas mám nějakou kampaň, tak se snažím, aby ten inzerent věděl, jakou já mám tvorbu a dokázali jsme to nějak sladit, aby to dávalo smysl dohromady, ta značka a ty videa. Aby to třeba z toho vzniklo něco skvělého, nebo něco, jako aby to třeba dokázalo i tu moji tvorbu trochu posunout a nejen jako, abych říkal, prostě no teď za každou cenu musím dělat reklamu na tohle, tak jak to udělám, tak to radši odmítnu tu nabídku v tom případě, no. Ještě tak u tohoto bychom se potom ještě zastavili. Určitě. Mě teďko ještě zajímala jedna věc, jsi říkal, že natáčíš jedno video týdně. Mm-hmm. Není to vlastně málo? Je, určitě. YouTube algoritmus má mnohem radši lidi, kteří natáčí častěji, ale já zase na druhou stranu cítím, že bych se asi hodně rychle jako kreativně vyčerpal s tím formátem, který dělám. A myslím si, že na denním formátu je potom asi nejlepší už dělat jakože denní ty vlogy, že prostě dokumentuješ svůj den a podobně, ale na to musíš mít dost zajímavý život. Takže já bych denní vlogy dokázal dělat třeba 2 týdny za 2 měsíce, kdy fakt třeba jsem někde na dovče buď, nebo dělám zrovna něco zajímavého, nějaký projekt nebo tak, ale myslím si, že drtivá většina youtuberů u nás to dělat nemůže, protože prostě jdu do školy, jdu ze školy, teďka jsem unavená a podobně, tak jako spousta lidí samozřejmě studuje, takže tam není možný dělat to, co se děje v zahraničí. Ty jsi předtím zmiňoval, to je ten koncept, teďka zmiňuješ denní vlogy. Co je tedy konceptem denního vlogu? Proto, aby ho sledovalo tolik lidí. Denní vlog je umění. Myslím si, že nejdál to dotáhl Casey Neistat, jako v zahraničí, který už to sice ukončil ten svůj formát, ale tam bylo vidět vyloženě to, že on nad všem hrozně přemýšlel. Že on nedělal, on ty videa nedělal na to, aby byly autentický, on je dělal na to, aby byly jakože dobrý. Takže on prostě podle mě už ráno věděl, o čem ten den bude. A vždycky se snažil ten den udělat tak, aby byl fakt zajímavý, aby se v něm vždycky něco stalo. A když třeba měl zrovna den, kde se nic moc nedělo, tak vytáhl balíčky od fanoušků nebo odpovídal na otázky od fanoušků a podobně. Že bylo vidět, že nad tím hrozně moc uvažuje a vlastně ten koncept těch denních vlogů je hrozně fajn tím, že zároveň plánuješ to, co se stane, ale pak ti do toho třeba udeří něco úplně nečekaného a najednou má to video třeba úplně jiný rozměr, že se ti prostě stane něco, co jako nenaplánuješ. A myslím si, že tam je taky moc jako důležitá ta příprava, že to vypadá, když to ten člověk dělá jakože z fleku, ale často to tak není. A myslím si, že když ty denní vlogy mají být fakt zajímavý a dobrý, takže se nad tím vždycky musí už dopředu trošku přemýšlet. A to musí být opravdu na denní bázi nebo jednou za čas?
No já si myslím, že záleží prostě na člověku. Pokud to někdo dokáže utáhnout fakt denně, jako natáčet, potom to editovat a dělat takhle každý den, což musí být úplně šílený, to se nedokážu představit upřímně, tak budiš, ale myslím si, že je spíš lepší kor, když třeba jako spoustu dní člověk stráví ve škole nebo děláním něčeho stereotypního a nemá tak třeba rozvítaný život jako ty youtubeři v zahraničí, tak je asi lepší to dělat spíš jako že jednou za čas. Ale když nějaký zajímavý den, proč ne, že jo, no. Je to zajímavé, ty jsi na jednu stránku předtím říkal, že vlastně ty témata tě tak nějak napadají spontánně v průběhu toho všeho, takže nemáš nějakou hlubší strategii toho, co by si měl. To tvořit. Sice ne, ale vždycky pro konkrétní video uvažuju nad tím, aby mělo nějakou strukturu. Jako asi neuvažuju nad tou tvorbou jako celkem, že bych věděl, že třeba za 2 týdny vyjde tohle, za 3 týdny tohle, ale nad konkrétním videem vždycky jo. Mě by zajímalo obecněji, co je vlastně základem úspěchu youtubera, protože dobrý obsah může tvořit spousta mladých lidí. To určitě. Já si myslím, že tam je důležitá ta osobnost. Něco jako nevysvětlitelného na jednu stranu, jo? Že prostě tam u některých youtuberů se i divíš jako nad nějakým tím osobním kouzlem, v čem to vlastně spočívá, ale já sám na sobě vidím, že sleduju spoustu zahraničních youtuberů, který mají třeba občas i jako tvorbu, která by mě třeba ani tolik jakože nezajímala, ale mají nějaký osobní kouzlo, díky kterému je sleduju. Takže to je jedna věc. No a pak je tam spousta dalších těch aspektů, jako kolik práce do toho vložej a jak moc jsou třeba zábavní jako osobností. Asi to dá hrozně těžko popsat, no. Takže musím být hezkej, musím být vtipnej. Hele, jako dělá se z toho sranda, ale vlastně jako hezkej je možná jako taky jeden z požadavků, i když jako je to strašně povrchní, ale pro nejmladší publikum si myslím, že jako stále dost důležitý aspekt. Ale jako rozhodně to není nic, co by bylo nejdůležitější, že prostě seš ošklivej, hele, sorry, nemůžeš natáčet na YouTube, nebo že by tam byl nějaký vstupní požadavek, jako chcete si založit kanál, ukažte nám, jak jste hezký, nebo tak, to rozhodně ne. A je spousta lidí, kteří zaujme fakt jenom tím obsahem a lidi jako vůbec nevnímají to, jak vypadají, že jo. Ale stejně, když to zase otočíme, tak je i spousta hezkých a vtipných lidí, kteří na YouTube nejsou úspěšní a třeba se snaží tam prostě. A to je zase druhá věc, no ono se to asi nedá úplně jakože vysvětlit nějak, to je ono, no. Že ti nenapadá, co by si poradil člověku, který by za tebou přišel a řekl, hele, já chci mít taky 100 000 odběratelů, chci být ten úspěšný YouTuber. Já si myslím, že kdyby někdo znal ten recept, tak máme dneska 1000 úspěšných YouTuberů, protože by to dělá každý. Ale to prostě právě že nejde. No. To je to samé, jak když se tě někdo zeptá, a jak mám udělat ten úspěšný startup, nebo a jak mám založit tu firmu, která bude prosperovat. Že? To prostě jako můžeš tam dát nějaký základní rady, ale nikdy nemá žádný jako přesný recept. Že když uděláš tohle a tohle, tak se ti to povede. Vždycky je tam nějaký aspekt toho štěstí. Možná by ještě stálo za to vlastně definovat, co to je úspěch youtubera. Co to je úspěch youtubera? Já si myslím, že úspěch youtubera je dělat to, co ho baví. Zároveň asi z toho něco trochu vydělávat, protože tam vždycky beru tu investici času. Že prostě jako youtuber nemůže studovat, dělat brigádu a ještě natáčet. Jo. Takže jako něco z toho asi trochu mít. A já si myslím, že hlavně v tom dělání toho, co ho baví, aby se nemusel moc předpařovat a dokázal fakt dělat to, co ho samotného naplňuje a zároveň vědět, že to jako baví i ty lidi. No. Jenomže to já zase zvenčí nepoznám. Jak mám já vlastně poznat, jestli ten youtuber je úspěšný? Podle počtu odběratelů nebo podle toho, kolik tam vidím product placementu? Nebo... Toč otázka. Pro každýho si myslím, že i ten úspěch znamená trochu něco jiného. Pro někoho, hele, tenhle měsíc jsem vydělal fakt hodně peněz, pro někoho, hele, tenhle měsíc jsem udělal video, který si sám myslím, že je fakt dobrý, když třeba nemá tolik zhlédnutí. A pro někoho to právě třeba může být jenom o těch zhlédnutích, že prostě tenhle měsíc mám 4 miliony zhlédnutí, super, jsem spokojený. Takže pro každého je ten úspěch asi něco jiného. Ještě by mě zajímalo, jestli existuje nějaký návod na to, jak získat pravidelného diváka. Protože natočit dobrý video je jedna věc, ale to aby se ten divák znova vrátil a díval se na ty moje videa. Stejně jako v televizi platí pravidelnost, podle mě, to je důležitý, aby ten člověk věděl jednou za týden, když se vrátím, bude tam něco novýho, občas se to může jako nepovíst. A to stačí v té záplavě toho obsahu? No tam jde právě o všechny ty další aspekty, jak jsem říkal, o tu osobnost a podobně, jestli ten člověk dokáže fakt toho diváka zaujmout a jestli dokáže přitáhnout té tvorbě. A pak je si myslím i důležitý čerpat z toho, co už ten člověk na kanálu má, že já tam v tuhle chvíli mám třeba jako na tom novém mám 80 videí, takže se mně často stane, že prostě ve videu řeknu a o tom už jsem mluvil třeba v tomhletom. A ty lidi často prostě, a vidím to i z těch údajů jako z té analýzy, že často prostě přijdou, zhlédnou jedno video a pak se kouknou třeba na 10 dalších. Jo? A v tu chvíli už si řeknou, OK, bavilo mě všech 10 videí, na tohle člověka budu koukat. Daj si tam třeba ten odběr, nebo si ho ani nedaj, to je různý. A sledujou třeba každý týden. Takže tam si myslím, že
Jde asi o tohleto, aby ten divák prostě ho bavila celá ta tvorba a nejen jakože jedno video, že je důležitý asi ho prostě zaujmout jako celkově, no. Ty jsi teďkon vyhrál soutěži ocenění videobloger roku. No, jo, jo. Máš nějaký názor na to, proč zrovna ty? To je těžký, já jsem to sledoval, já jsem byl hrozně rád, že na rozdíl od dámských kategorií my kluci jsme to nehrotili, že bychom to jako sdíleli a hlasujte pro nás všichni a tak my jsme to měli, jako my jsme to vychladili docela všichni, což bylo podle mě fajn, že okolo toho nebyla žádná jakože hysterie a já jsem spíš koukal, co dělají ty fanoušci jako na těch různých fan stránkách a podobně, že se jako psali, jo, hlasujte pro Kovy, bude to fajn, tak to mě dělalo radost, že mají nějaký zájem na tom, abych jako měl radost z toho úspěchu nebo tak. Takže jsem spíš sledoval, jak to vznikalo takhle jako živelně organicky přímo v těch jako asi fanklubech, nebo jak to popsat. Takže je to různý, no. Já si myslím, že tam záleží, na YouTube je hrozný jako hrozná věc hype. Se to jmenuje hype, prostě vlna nějaký popularity. Má to drtivá většina kanálu. Že má třeba měsíc, dva se strašně daří, pak mají úplum, pak třeba zase, anebo už taky ne. Jo, to je různý. A to se taky nedá vysvětlit úplně často. Že prostě třeba natočí jedno video, které je fakt zajímavý, ty lidi tam přijdou, toho youtubera objeví, je to různý, takže tam si myslím, že to taky hraje docela roli. Jestli ten člověk je zrovna na té vlně jako nějakýho toho hypu, takže ty lidi prostě ho zrovna v tu chvíli hodně sledujou a za dva měsíce ho třeba už nemusí tolik sledovat a sledují někoho jiného a třeba by ten hlas po dva měsíce později dali někomu jinému. Takže jsi na vlně hypu. Jsem třeba jako částečně teďka podle mě na vlně hypu a zároveň mám nějaký už věrný publikum během těch 4 let, jako mě píše strašně moc lidí, kteří mě sledují třeba už 3-4 roky a to si úplně říkám, wow, to je jako skvělý, že mě píšou prostě o 3 roky starých videích, jak už v té době to bavilo a podobně, nebo mě pošlou screen nějaký zprávy, kdy jsme si psali prostě 3 roky zpátky a si říkám jako, to je super, to s těma lidma už žiju v podstatě. Jako. Jak se to pozná, že je youtuber na vlně hypu? Tak asi z těch analýz, třeba jako podle denního příbytku odběratelů nebo podle aktuálních zhlédnutí, počtu komentářů, lajků, toho prostě, jestli ho zrovna seduje hodně lidí, no, tak asi. Jak dlouho se to dá udržet, tohle? No, jsou lidi, kterým se to podaří několik měsíců, tím, že třeba v tu chvíli si řeknou tak a teď se do toho fakt pustím a třeba fakt natáčí prostě aktivně a hrozně moc potom přemýšlí a investují do toho hrozně moc času nebo třeba položí v tu chvíli práci, školu a podobně a fakt se do toho pustí. A zas na druhou stranu ten člověk potom si může říct, dobrý, jak jsem natočil jedno úspěšný video, tak třeba měsíc nic nevydá, ten hype sám spadne, no. Různý. Pojďme k tomu obsahu. Na tobě je strašně zajímavý to, že ty si vedle toho zábavního obsahu vsadil i na ten vážnější. Před chvíli si říkal, že to ty lidi musí bavit. Na druhou stránku tebe najdeme vydání třeba o Slavíkovi, o stavu společnosti, o slovenské politice. Já když se občas naštvu, tak mám prostě potřebu to ze sebe vybít i na to video. A nějak aspoň těm lidem třeba občas říct, hele, jako je i fajn se občas kouknout, co se děje kolem nás a nežít jenom v té internetové bublině. A jeden příkaz za všechny, asi když vyhrál, nebo vyhrál, díky bohu nevyhrál, ale uspěl na Slovensku Marian Kotleba a ta jeho strana Ludová, či jakási, která získala fakt velký podíl hlasů od prvovoličů. A v tu chvíli já jsem si říkal, tak dobře, tohle je generace, která normálně sleduje YouTube, je na internetu, tak já třeba můžu aspoň prostě nějak říct, hele, tohle třeba není úplně fajn, ten člověk má nějakou špatnou minulost a je tady prostě hrozba toho, že by se to mohlo nějak třeba zvrtnout, nedej bože. Tak v tu chvíli si prostě říkám, jako to není fajn, že přece jako takhle mladí lidi jsou schopní hodit ten hlas někomu takovýmu. Tak v tu chvíli mám prostě nějakou potřebu říct, hele, děje se tohle, ten člověk je takovej, dávejte si trochu bacha, než jako jdete k té urně nebo tak. Jak na tohle to reaguje to publikum, který je zvyklý na ty herní videa, na ty skeče a takovýhle věci? Tak různě, já si myslím, že oni třeba si řeknou, tak tohle mě zrovna nebaví a jdou tam příští týden a zase to třeba baví. A pak je třeba spousta lidí, kteří třeba si řeknou, dobrý, tak to třeba začnou trochu víc sledovat, což je samozřejmě to, co bych hrozně rád, aby to spíš než jako vnucovat někomu nějaký svůj názor. Já vždycky říkám, hele, tohle je sice můj subjektivní názor, ale vy si na to udělejte názor, jaký chcete prostě. Jako. Já spíš mě jde o to, abych to jako přines těm mladým jako trochu přednost, aby prostě tomu začali věnovat tu pozornost nebo se o to začali trochu zajímat. To samé, co dělá třeba Dominik Ferry na Facebooku, bych řekl. A proč to chceš dělat? Je to tvoje strategie, jak se odlišit od ostatních youtuberů, nebo prostě to tak? Spíš asi to vyplývá nějak z toho, že cítím možná nějakou zodpovědnost za to, co dělám, nebo že prostě vidím, že mám potenciál oslovit tolik lidí, tak vidím, že jako nechci pořád dělat nějakou jako občas zábavu prostě bez větší hloubky a občas taky chci udělat tohleto, no, že jako.
A z hlediska těch statistik jsou tyhle ty videa stejně úspěšný jako třeba ty skeče, herní videa. Tak je to z hlediska toho, že já třeba potom přijdu k těm komentářům, který jsem zvyklý číst, a místo toho, že dělám jako tak dělám Třeba pod tím nedávným videem, kde jsem zmiňoval Slavíky a Ortel, tak to bylo docela krutý, ale já nevím, ono je to jakoby, že na jednu stranu kontroverzní a to video jako do 2-3 týdnů jakože tak vyšumí, ale samozřejmě v té chvíli, kdy to vyjde, jak tam prostě se strhne jako názorová bitva a podobně. Takže nevím, no, jakože by byly nějak výrazně úspěšnější, to asi ne. Já třeba vím, že když udělám nějaký fakt dobrý hudební video, takže to má třeba potenciál jako nějaký virality, ale u tohohle spíš jako si říkám, že to si najdou třeba právě ty starší diváci. Jo, že se na to kouknou a řeknou si, jo, tak fajn, tak dobrý, jako toho člověka třeba je zajímá, co se děje ve společnosti, a to je fajn. No. My ale mluvíme o vážném obsahu, jako kdyby to bylo fakt hodně vážný video. Ty tam do toho zakomponuješ vždycky spoustu vtipů. Ale já si myslím, že na YouTube je to úplně jako dramatický obsah. na to, co je na YouTube. Jako je pravda, že mezi YouTubery jo, no. Mezi YouTubery asi jo, no. Takže jako i když tam je spousta té zábavy, která je asi fakt jakože podstatná, kor na naší YouTube scéně, tak stejně jako když si potom vlastně vezmeš, o čem to video bylo, tak je to třeba občas docela jako vážný téma. No. Takže to bez toho vtipu nejde? Šlo by, ale určitě by to třeba zaujalo méně lidí. Nebo spousta lidí by se na to prostě nevydržela koukat. Takže já to beru i tak, že ty lidi to prostě podpoří v tom, aby to dokoukali do konce a fakt, že mám potom šanci jim sdělit všechno, co jim chci sdělit, a nevezmou si z toho třeba jenom nějaký útržek. Protože já třeba na konci toho videa řeknu něco, co jako úplně obrátí to, co se dělo předtím, jo. Nebo jakože prostě jako si myslím, že k pochopení toho videa je důležitý ho zkouknout vždycky celý. Spousta lidí se vždycky koukne na 20-30 vteřin, kde si napsat komentář a odchází pryč, což je, myslím si, ten hlavní problém i dnešní společnosti. Přečtou titulek, jako v tištěných zprávách přečtou titulek, přečtou pár odstavců, jdou do diskuzního fóra, tam něco napíšou a jdou od toho pryč. Že prostě, myslím si, že dneska je strašně snížená touha potom znát ten celý obraz, nebo opravdu tomu věnovat ten čas a nějak to projít víc jako do hloubky. Jo. Že spousta lidí, jak má tu roztříštěnou pozornost a jako je to všechno uspěchaný, tak si třeba nedá úplně tu práci a to téma bere hrozně jakože povrchně, no. Nevím. No a přesně takový obsah si se rozhodl tvořit. To ne. Takový, no ale ten vážný, kde se přesně objeví tohlento. To sice jo, ale vždycky se tam právě snažím tou zábavnou složkou docílit toho, aby ten člověk získal ten celkový obraz, aspoň toho mýho názoru. A pak už si šel třeba hledat nějaký vlastní zdroje a podobně a začal o tom přemýšlet nebo se o tom bavit prostě. A tak no. Jak dlouho ty hledáš zdroje, vůbec připravuješ takovýhle video? Když beru takovýhle téma, tak si dávám víc záležit, abych potom mohl prostě i do toho videa uvíct nějaký zdroje, odkud jsem čerpal a podobně. A různě, jako koukám samozřejmě na ty mainstreamový, což jsou věci jako i dnes, i hned podobně. A pak se koukám občas i na ty, jakože, jak se jim říká, propagandistický servery a podobně, u kterých je trošku jako otázka, odkud ty informace pocházejí. Ale u nás se čte strašně moc lidí. Jo? Spousta lidí ti řekne, hele, já Blesk nečtu, pro mě je to prostě jako špína, ale já řeknu, jo, tak jako Blesk u nás čte přece jako nejvíc lidí. A nepřijde ti to jako důležitý vědět, co se tam třeba píše. Takže právě koukáme třeba tam občas. No. Že a to tě baví, pouště se s těma lidma do takových diskuzí? Baví. Baví. No jo, baví. Já si myslím, že to je důležitý přesně. Že spousta lidí si řekne, ale to nemá cenu. A já si řeknu, proč to aspoň neskusit. No. Co je vlastně z hlediska nějakého technického zázemí k této tvorby potřeba? No, já si myslím, že se asi... promiň. To je hrozně zajímavá otázka, jakože to vlastně nikdo pořádně neví, jak moc je důležitý to třeba mít už na začátku své tvorby dobrou kameru a dobrý světlo a podobně. Mnohem jednodušší to bylo pár let zpátky, když spousta youtuberů začínala prostě s nějakou kamerou v ruce a bylo to strašně na amatérský úrovni všechno, ale dneska podle mě i pro ty začínající hrozně těžký konkurovat těm, kteří už jsou na té scéně díl a dokážou fakt udělat kvalitní obraz, mají spoustu zkušeností s editací a podobně. A když přijde někdo novej do takovýhle prostředí, tak je podle mě hrozně těžký se nějak do něj zapojit. Takže jako pak už spousta lidí píše třeba, hele, tvoje videa mě baví, ale ta kamera jako nic moc, no. Takže nemůžu mít jakoukoliv kameru. Můžeš, určitě můžeš, ale myslím si, že jako spousta lidí na to třeba dá zbytečně moc, na tu kvalitu, jako toho obrazu a podobně. A u těch začínajících je si myslím dost důležitý tam mít nějaký ten odstup a dokázat říct, hele, tak třeba jako za půl roku, za rok budou úplně někde jinde. Ale je to podle mě dneska hrozně těžký začít, no, že jako ty požadavky jsou mnohonásobně vyšší, než bývaly dřív, že jo. Ale co to tedy znamená? Musím už na začátku mít nějakou profi kameru, nebo... Můžeš i nemusíš, ale
já ti nedokážu vlastně přesně říct, jestli to bude mít nějaký vliv nebo ne. Jo, to záleží i na tom, koho oslovíš nebo jaký fanoušky oslovíš. Jako pokud se rozhodneš dělat amatérský filmy a nebudeš mít alespoň trošku nějaký lepší vybavení, tak to bude působit fakt špatně, ale pokud prostě budeš dělat ty videa stylem sednu si před kamerou, budu něco říkat, občas tam dám nějaký vtipný prostřih, tak si myslím, že tam se dá začít úplně jako s obyčejnýma věcma za pár tisíc. A pokud ti to nebude vadit, co používáš tedy? Ty? Pojďme to rozumět. Já používám už dlouho zrcadlovku Canon 700D a na to mám nějaký úplně základní objektiv, jako nic special, a pak mám jeden portrétový, který jsem používal dřív, když jsem se v těch objektech ještě moc nevyznal, takže jsem kameru měl 2 metry od sebe. A vždycky to chodil ostře a podobně. Pak jsem si koupil už nějaký lepší. To bylo docela veselý, ty moje začátky. Ale takže tam jsem jako nezměnil techniku asi už třeba 2 roky, ale teď se na to chystám. Už si koupit něco aspoň, aby to mělo ten autofokus, protože jako pořád se ostřit takhle jako není úplně fajn. Takže chci udělat teďka trošku upgrade té techniky, ale nejvíc jsem se asi posouval, co se týče té... Nechci říct úplně vlogovací, ale takový ty techniky, kterou prostě si vezmeš do kapsy na nějakou cestu. Jo, takže já ještě používám jako point and shoot kameru od Canonu G7X Mark II v tuhle tu chvíli, protože tu předchozí jsem rozbil, tak jsem si koupil, jsem si musel koupit novej, jako, ale je to skvělý, že já vlastně mám za prvé jednu část té tvorby, kdy přece postavím stativ, zrcadlovku a je to jakože studiový v úvozovkách, a na druhou stranu zase mám potom nějakou tvorbu, kde tu kameru nosím takhle a je to hrozně moc potom, je to třeba jako právě dokument nějaký cesty nebo tak, a je to úplně něco jiného a hrozně dlouho mě to trvalo, než jsem se do toho dostal, protože něco jiného napsat si scénář, odříkat si to do kamery, pak si to v klidu zeditovat, a něco jiného je dělat to video docela do zachodu, ačkoliv o něm přemýšlíš dopředu, tak stejně ho děláš zachodu, že jo. A dál třeba světla, mě tady nejvíc potrápili právě světla. Světla to je zásadní věc dost, no. S tím jsem se taky pral teda hodně dlouho, ale nakonec jsem skončil u nějakých softboxů, což je asi jako ve výsledku to nejlepší, ale zároveň je to taky docela drahý. Takže já si myslím, že dlouho jsem pracoval jenom prostě s přirozeným světlem, že jsem natáčel prostě proti oknu a dal jsem si tam nějakou lampičku a neměl jsem ani stativ, tak jsem na sebe naskládal knížky a tak, jako to jsem měl spoustu videí takhle. A tak já si myslím, že k těm začátkům to patří, že prostě pak tam musí být nějaký pokrok. Ale sám za sebe používám softboxy. No. A zvuk, to je další příjemná věc. A zvuk je další šílená věc. To jako občas se mě stane, že natočím video, úplně si říkám super, teď to dám do toho počítače, pustím si to a tam není zvuk. Tam není zvuk. A teď 40 minut videa bez zvuku a jen si říkáš, ježiš, ne. Přesně proto máš 2 mikrofony na sobě. Ano, přesně proto tady, jestli vidíte, mám 2 mikrofony. Chválím za ten přístup, to je nejdůležitější si to vždycky posichrovat. Takže já používám normálně směrový mikrofon, který se přidělá na zrcadlovku, zapojí, že jo, takže ty stopy se automaticky sladějí. A teďka jsem začal používat, i nově jsem si koupil nějaký Rode mikrofon, jakože klopák, který se zapojí normálně do iPhoneu, zapneš si to v aplikaci a máš ten zvuk trochu lepší, když občas tak třeba někam vyjedu a potřebuji natočit video jakože studiový, tak si vezmu i tu malou kamerku, která sama o sobě má ten zvuk jako hroznej, a dám si tenhle ten klopák a nakonec to vlastně vyleze i docela fajn video. Takže já věřím, že když si člověk koupí fakt jakože tu malou point and shoot kameru, koupí si klopový mikrofon, tak může dělat stejný video jako ze zrcadlovky. Jo? Jako pokud fakt neděláš jakože nějaký víc jako cinematický nebo filmový jakože zpracování. No. A z hlediska softwaru, ať už od stříhání toho videa až po ty náhledové obrázky, co máš třeba nezvukanou. Začínal jsem s Movie Makerem, jako asi úplně každý, což je úplně největší bolest, jako dělat cokoliv v Movie Makeru, to je za trest, to je očistec. To je pro podle mě úplně kohokoliv hrozná věc, protože Movie Maker začínal jako docela fajn program a teď, co se z něj stalo, je to úplně strašný. Dávno jsem na to jen tak jako ze zvědavosti mrknul a fakt se z toho stala hrůza. Ale... Potom jsem nějakou dobu dělal v iMovie, protože jsem dostal od rodičů Maca tehdy, už jako staršího, ale pro mě to bylo úplně zjevení, jak jsem měl Maca prostě, a tak to bylo skvělý. A pak už prostě po nějaký době jsem si našetřil na svůj vlastní počítač, takže jsem si prostě poskládal vlastní počítač klasika, což mi přijde jako asi nejrozumnější řešení v tom, že ty si tam můžeš naskládat cokoliv chceš, nepřednastavit ti to dopředu. Ježiš, a teď jsem se úplně ztratil v té odpovědi. No, takže prostě potom, jo, jasně, software, takže... Skončil si u iMovie, teda. Strašně to motám dohromady všechno. A pak jsem přešel už na Sony Vegas. Sony Vegas. Jakožto jako profesionálnější nástroj, a teďka hodně uvažuji o tom, že bych si od Adobečka začal platit balíček, že bych měl Photoshop, že bych měl Premiere a měl to už aspoň nějak jakože...
posunul to ještě vejš, protože přijde mně, že i v tom editování teďka stagnuju jako na místě a mohl bych to posunout. Takže Photoshop, pokud to dobře chápu, nemáš, nemá, tak v čem děláš ty náhledový obrázka, tu grafiku? Program, Photofilter se jmenuje, jako můžu asi doporučit, je to fakt zadarmo, stáhneš to stejně jako většinu těch free programů během pár prostě vteřin a můžeš v tom dělat docela fajn věci, když se s tím naučíš, takže já vlastně úplně asi veškerou grafiku dodnes jsem dělal v něm. Jenom asi z vlastní lenosti a z toho, že jsem mě nechtěl platit jako Photoshop, no, tak to chci teďka změnit a posunout se asi v tomhle tom trošku někam dál. Ale myslím si, že spousta věcí se dá dělat tímhle způsobem, jo, že prostě spousta lidí řekne, ale bez Photoshopu neuděláš dobrou miniaturu. To není vůbec pravda, že jo. Nějaký Photoshop nemám, takže... Tak, no, chápu. Vidíš. Tak, můžeme, oba doporučujeme. Pojďme k tomu biznisu. Ty jsi tam řekl zajímavou věc, že spousta youtuberů nezná svou cenu. Jaká je cena youtubera, který má necelých 400 000 odběratelů? Tam záleží na samozřejmě opět spoustě dalších aspektů, jako třeba jak je ta kampaň velká, jak moc to musíš přizpůsobovat to konkrétní video, a prostě i co je to asi za firmu, jako třeba něco, co je částečně charitativně založený, prostě za to si nebude říkat nějaký peníze jako vůbec, jo. Tak jako tam taky záleží na tom, jaký projekt to přesně je, jestli má nějaký jakože potenciál dělat něco dobrýho, nebo je to vyloženě jenom komerční věc. Takže tohle je podle mě jedna věc. A pak jde asi i o to, jako, že spousta youtuberů se vlastně neuvědomí, co to pro tu značku znamená. Že ta značka je schopná vyhodit strašně moc peněz za reklamu v televizi nebo printu, která jako dneska už jako třeba často tolik nefunguje. Nebo za úplně nesmyslný prostě videospoty, které jsou úplně příšerný a ta firma v tom nechává miliony. A pak vezme nějaký youtubera, dá mu pár výrobků a on jí udělá video, který má prostě za málo korun mnohem větší efektivitu, než prostě kampaň třeba jako za milion občas. Špatně udělaná kampaň za milion a že jich je jako u nás, jak na se to. Nej, pak ten youtuber trošku hloupej, že si to nenechal zaplatit? Jo, bohužel, ale tak to souvisí s tím věkem a s tím, že spousta lidí k tomu přijde jako slepý k houslem, že prostě dělají si půl roku nějaký videa a najednou jim začnou psát a za ty videa jim něco nabízej. Tak samozřejmě ten člověk si řekne, wow, to je super a bere to prostě za cenu, která je strašně nízká. Takže tam samozřejmě spoustakrát se musíš nechat jakože asi i okrás, spoustakrát se musíš nechat jakože nachytat a podobně, abys pochopil, že to prostředí je trošku jiný, jako to marketingový a podobně a není rozhodně tolik přátelský a rozhodně nemá jako za prioritu spoustakrát, aby z toho vyšel co nejlíp. Že spousta jako agentur a incidentů má tendenci, aby oni z toho vyšli co nejlíp. No. A co to znamená, že není přátelský, jak to v praxi že není přátelský, že prostě tam není to o tom, hele, děláš fakt dobrý videa, tak my ti za to dáme odpovídající částku. Prostě tady je to o tom umění nějaký tý dohody a o tom nějakým smlouvání a podobně, že spousta lidí prostě jako potom bere tu první nabídku nebo podobně, ačkoliv je třeba strašně podhodnocená. No. Dobře, takže a myslím si, že ještě si můžu říct, jak pro spoustu youtuberů je i problém, že když oni třeba odmítnou tu kampaň, tak ta agentura jde za někým jiným, který ji za tu cenu vezme. Jo, že to v tu chvíli potom už záleží na tom. Já třeba asi jako za největší devízu své tvorby považuju to, že prostě si s těma videama dávám práci a přemýšlím nad nima a podobně. Takže těm značkám vždycky říkám, hele, pokud neznáte moji tvorbu, nebo vlastně ani pořádně nevíte, o čem to je, tak asi spolu nemůžeme úplně spolupracovat. Jo. Takže si můžeš vybírat. Jo, vybírám. Ten zájem je obrovský. Vybírám, samozřejmě, a podle mě tak třeba jakože 80-90% věcí odmítám, protože jsou buď úplně nesmyslný, nebo ty lidi přijdou bez jakýkoliv znalosti toho prostředí, anebo vůbec nevědějí, co dělám za tvorbu a mají požadavek prostě nějaký univerzální, jako prostě, nebo mají představu, že to bude vypadat televizní reklama. A kolik se ti tedy tak třeba týdně ozve zájemců o inzerci? Tyjo. Kdybych to měl vzít takhle průměrně, tak je to v desítkách, určitě je to v desítkách. Vyšších. Možná i vyšších často. No. Vyšší desítky inzerentů se ti každý týden ozvou se zájmem o inzerci? Jo. Jak to všechno zpracováváš, protože to musí a být... Většina z nich je teda, jak právě říkám, třeba úplně jako, že to prostě jsou lidi, kteří nemají žádnou zkušenost nebo prostě si založili právě e-shop a chtějí nějakou propagaci nebo tak. Jo. Pak už je druhá věc, že přichází nějaký žádosti od agentur a podobně. Ale stejně ty to musíš nějakým způsobem zpracovat, ale to ještě mimochodem studuješ, jak jsme neřekli. No, takže jak na to jdeš? Spoustu času skonzumuje schůzky, spoustu času skonzumuje vyřizování e-mailů, spoustu času skonzumuje studium a spoustu času skonzumuje editace. Ale byste měli říct třeba nějak jako procentuálně nebo poměrově. Poměrově můžu říct, že můj time management se hroutí každým dnem čím dál tím víc, ale je to zábava, baví mě to, protože mám furt co dělat. Ale... Dobře, jak to zjednodušme, když se zaměříš jenom na ten čas, který věnuješ YouTube, tak kolik procent z něho ti bere opravdu ten obchod kolem toho, ty schůzky, maily s těma inzerentama a podobně?
třeba 60-70%. Až 60-70%. Což mě trošku občas vadí. Jo, že pro mě vždycky je absolutní priorita, když třeba si řeknu, vyřídím e-maily za dnešek, nebo jdu dělat video, vždycky jdu dělat video. Pro mě absolutní priorita dělat ten obsah a až potom se zabývat tím, co je okolo něj. Ale jako samozřejmě člověk se tomu nevyhne, prostě nemůžeš tam nechat e-mail ležet 2 týdny a pak je začít všechny vyřizovat najednou nebo tak. Takže jako pro mě to bylo hrozně těžké se vlastně přesunout z té fáze, kdy jsem studoval a natáčel jen tak pro radost, z toho, kdy jsem fakt už musel přemýšlet o tom, co budu dělat tuhle hodinu, co budu dělat potom, kdy se naobědvám a že jsem se třeba ani nenaobědval, tak se prostě jenom navečeřím nebo tak, jako že to bylo hrozně takový jako šokující a najednou. A pro spoustu youtuberů je to přesně takhle. A nejsme ani ve věku, kdyby jsme se dostávali nějakým postupným procesem, tam tě to prostě hodí a ty se v tom musíš nějak začít plácat. A je to hrozně těžký pro spoustu lidí. Fakt, jako... Já věřím, že nebudu první, kdo se ti na to ptá a nemusíš na to odpovídat. Jasně. Nicméně dokážeš, nebo chceš vůbec říct, kolik třeba za rok si takhle dokážeš vydělat. Tyjo, no já to možná ani nedokážu odhadnout, protože to nepočítám, jo, ale... Nevíš, kolik vyděláš z YouTube? No, protože já mám nějaký příjmy, výdaje a jako poslední dobou už právě to byla další věc, jako začít se nějak dělat nějaký vyúčtování a sledovat ty svoje výdaje a podobně a všechno najednou, to bylo hrozně moc. Ale jako dá se tím, takhle řeknu, prostě dá se tím uživit, jo, jednoduše. Já když přepočítám ten čas, který věnuju těm videím, na to, co bych mohl třeba dělat v práci, mohl bych dělat nějakou, jakože už bych mohl třeba někde pracovat teďka v tuhle chvíli, mohl bych mít nějakou dobře placenou brigádu nebo tak, tak já si myslím, že za ten čas, který tomu věnuju, dostávám asi, že odpovídající peníze. No. Takže vy fakturuješ měsíčně třeba vyšší 10 000? Nebo nižší? No, je to podle taky měsíců různě. Je to podle měsíců různě. Ale prostě regulárně se tím uživíš. Je to nějaká jakože placená práce, při který potom už nemusí řešit nějaký další boční věci. Že prostě už nemusí přemýšlet, OK, tak teď mě ty peníze nevycházejí, tak musím začít dělat ještě něco. Jo? Protože v tu chvíli už bys ten obsah nemohl dělat vůbec. Kdyby studoval, dělal tohle všechno, co jsem říkal, a ještě třeba pracoval bokem. A jak můžeš jako youtuber finančně růst? Znamená to vzít víc spolupráce, točit víc videí nebo... No já si myslím, že cesta obecně teďka na YouTube českým dlouhodobě je dělat dlouhodobý spolupráce. Jo, že tam už tu chvíli je to potom na nějakým propojení toho youtubera s tou značkou. A věděli jsme tady Bubblogy a podobné věci, které jako neuspěly úplně, ale myslím si, že potom je tady spousta dalších spoluprácí, které třeba jakože nejsou tak moc vidět, protože nejsou tolik v médiích, jako právě třeba Bubblogy, ale tam je ta spolupráce úspěšná. Mm-hmm. A jak potom, protože hodně lidí mi řeklo, že je dobrý to nechat na tom youtuberovi, ať to video natočí podle sebe, tak jak je to pro něj přirozený. Tam je to podle mě o domluvě, jo? Že tady vždycky obecně o tom influencer marketingu se říká jaký základní zlatý pravidlo, že je důležitý, aby byl spokojený ten tvůrce, je důležitý, aby byl spokojený inzerent, aby byl spokojený divák. V tu chvíli vznikne jako funkční a dobrá kampaň. Ale často se to prostě stane tak, že inzerenti mají nějaký neskutečný požadavky nebo jsou prostě jako úplně odtržený od té reality a mají představu, že to bude fungovat jako v televizi nebo v printu nebo v těch klasických médiích, tak to prostě nejde. No. Na druhou stranu, ale jak já můžu na to, jakožto inzer na tom youtuberovi to vlastně nechat, ať to udělá? No, ty si musíš vybrat právě někoho, kdo tou tvorbou jako vůbec sedí k té značce, aby to dávalo dohromady nějakou logiku. A musíš zároveň vybrat někoho, kdo je asi dostatečně zodpovědný na to, aby to dokázal udělat nějak jakože rozumně. Ale samozřejmě na tohle se často to berou agentury, který jako spoustu youtuberů u nás zastupují agentury a ty už prostě potom nějak se snaží to zprostředkovávat, že prostě kontakt mezi agenturou třeba od toho zadavatele a mezi youtuberem samotným, takže vytvořit třeba oni vlastně dostávají zaplaceno za to, vytvoří nějakou kampaň a podobně. A co je lepší, oslovit tedy agenturu nebo oslovit konkrétního youtubera? Tam jde o to, jestli ten youtuber je třeba exkluzivně u nějaký agentury, v tu chvíli nejde ani napřímo oslovit youtubera, ale myslím si, že u nás už je to dneska docela málo lidí, protože ty agentury měly potom často tendenci prostě si brát víc, než je asi jako dobře. Takže myslím, že dneska spousta youtuberů je na volné noze. Tam jde o to, jestli je to fakt nějaká složitá kampaň, která je potřeba jako opravdu vymyslet pořádně, nebo když samotný inzerent nemá ani sám představu, jak by to mělo vypadat, nemá s tím tolik zkušeností, tak to dá nějaký agentuře. Ale jako vůbec mě překvapilo, kolik je u nás agentur. Já jsem na to koukal, mě oslovovali tady ze všech, jako neskutečný, jo. Ale kolik lidí se na tom živí, to je jako dobrý. No. Ale myslím si, že záleží dost na tom, jak ta kampaň je třeba složitá. Jo? Že v tu chvíli jako není špatný oslovit agenturu, když je to fakt komplikovaný, aby to vymyslel nějak smysluplně. No. A je to dobrý biznis pro ty agentury, teda, když jich je tolik? Kolik lidí se jako veze v tuhle tu chvíli na tom na té vlně YouTube a ani nenatáčí videa a jsou jenom v pozadí a čerpou si z toho peníze. Je moc.
moc. A to by jako youtuberovi to vadí, nebo je ti to jedno? Častokrát jo, když to ty lidi nedělají pořádně a fakt je vidět, že jsou prostě jako mamlasové, kteří k tomu přijdou a řeknou si dobrý, vypumpují z toho prachy nějaký, organizují akce, které jsou organizační strukturou děsivý, zvou tam youtubery, který nemají co nabídnout jako úplně mě to deptá, strašně často si říkám, jak je to vůbec možný, no. Cítím z tebe, že ty si to asi všechno budeš řešit sám, že jo, všechny partnery, nebo máš nějakou agenturu? Mám tuhle tendenci, jako jo, samozřejmě s některými agenturami jsem už párkrát spolupracoval, jsem s tím spokojený, v tu chvíli není problém, ale častokrát mám tendenci jako víc asi do toho mluvit, než je zdrávo možná často i. Jo, že třeba mě pošlo nějakou kampaň a řeknu, ne, tohle chci změnit, aby to pro to video bylo jakože lepší. No, ale zároveň vždycky jako beru ohledy na to, aby ta kampaň potom nějak ve výsledku fungovala, dávala smysl. Co už je z hlediska té reklamy u youtubera moc, kdy už třeba toho product placementu do těch videí dává až příliš a už to těm divákům začíná vadit? Tak to pozná právě podle těch reakcí diváků, ale to myslím už pozdě. Pak už je pozdě. Tak jak to prostě poznat předem? Pak jak to prostě jako regulárně vědět, do čeho se člověk pouští, jo? Že se pouští třeba do věci, která ta kampaň je spojená s tím, že prostě bude vyskakovat lidem, kteří o něj rozhodně nemají zájem, prostě před videem jako v placený reklamě. A nebo že se pouští do kampaně, která prostě bude jenom maličká pro jedno video a podobně. Jo? Že je důležitý jako vědět, že třeba že si člověk nemůže vzít prostě na jeden měsíc 7 kampaní a z toho 3 kampaně budou probíhat tím stylem, že budou prostě v médiích všude možně a že budou vyskakovat jako placený reklamy na YouTube a na Facebooku a všude. A najednou ten youtuber během měsíce zaplaví vlastně celý internet, ale jakože v pozici někoho, kdo něco propaguje. V tu chvíli je to špatně, no. Tak je asi důležité vždycky přemýšlet prostě jenom o tom, že aby to nebylo moc najednou. Já jako mám základní mantru, všeho moc škodí, a tím se řídím pořád. Přijde mi, že většina youtuberů nevystupuje v těch, ty říkáš i ve svých videích, tradičnějších médiích. No. Tebe jsem viděl teď třeba na iDnesu, viděl jsem tě třeba na konferenci Czech Internet Forum. Mm-hmm. Proč to děláš? Proč to dělám? To je zase tady. Zas týmí jako nějaký touhy ukázat i těm starším, že YouTube není vždycky o tom, co třeba můžou jenom zahlídnout. To je jako, nedá se nic dělat, musíme si přiznat, že prostě 70, 80, možná i víc procent tvorby u nás je hodně jako špatný. A myslím si, že když k tomu přijde někdo, kdo je starší a vidí to, tak má prostě tendenci a není divu generalizovat. Nebo když vidí nějaký pořad v televizi, teďka konkrétně běží pořad Parťáci, což je největší obludnost, co jsem kdy v životě viděl, a jsou v tom youtubeři, tak věřím, že když nějaký starší člověk zapne televizi a vidí tam tohle, jak se řekne, ježišmarja, youtubeři, jo. Jo. A já mám potom tendenci prostě lidem říkat, hele, ale jako neberte to jenom takhle, v zahraničí jsou youtubeři, co se tím živí, jsou to profíci, u nás jsou youtubeři, co to dělají třeba trošku jinak a jako jejich víc a můžou třeba i zapadnout do toho davu, ale bohužel právě nejvíc jsou v médiích vidět ty kontroverzní, nejvíce prostě píše o tom, že malej Myša vydal nějaký nový song, nejvíce píše o tom, že se Fety Pilou polil šlehačkou nebo čím a že Mike je pan opět porušil zákon a dělá o tom video, jak jako jak obalamutit policii nebo takovýhle věci. Tohle považuji za špatný obsah? Já to považuji za obsah, který je úspěšný na YouTube, ale nepovažuji to za obsah, který dělá dobrou reklamu youtuberům obecně. Že pak ty lidi prostě vnímají jako šílence regulérní, jo? Nebo prostě někoho, kdo to nemá v hlavě ani pořádně v pořádku, nebo tak. Já nevím, jo? Jako spousta lidí to má jako roli. Ve skutečnosti jsou to strašně fajn lidi, ale ten YouTube berou prostě jako nějakou roli, do který se stylizujou. Ale bohužel v těch tradičních médiích je prostě nakonec vždycky nejvíc vidět něco takového. My jsme už říkali, že ty dost často ve svých videích mluvíš i o stavu společnosti, o takových tématech, které mají trošičku přesah. Když se podíváš na ty youtubery, který jsi zmínil, jaký podle tebe oni mají vliv na společnost? Já nevím, no, jako ono je asi špatný to takhle jakože nějak soudit nebo tak, protože každý děláme něco, co baví ty lidi nějakým jiným způsobem a budiš, jako YouTube rozhodně není o tom, že to nejkvalitnější vyhrává, nebo že jako můžeme se kouknout na spoustu youtuberů u nás, který jsou maličký, mají strašně málo odběratelů a dělají kvalitativně skvělý videa, bohužel to je tak, jak to je, že na YouTube kvalita jakože nevyhrává rozhodně a já si myslím, že jako je důležitý pochopit, jak to na tom internetu funguje, no? Že tam prostě nejde často o to jako udělat to nejlepší, ale udělat to nejzajímavější. A podle toho spousta lidí jede. Takže já si myslím, že se to nedá úplně soudit, ale myslím, že spoustě lidí u nás chybí jakoby nějaká zodpovědnost. Že si prostě říct, tyjo, sleduje mě tolik a tolik malejch jako diváků nebo mladých lidí, který mám nějakým způsobem šanci ovlivnit, měl bych občas udělat něco jiného, než nějakou úplnou jako kravinu. No.
Slyšel jsem názor, že ten boom kolem youtuberů je dočasný. To nikdo neví. Vždycky, když se někdo zeptá, co si myslíme, se stane za rok nebo tak, tak prostě říkám, že to nikdo neví. Na internetu a kor na YouTube si myslím, že je to strašně nepředvídatelný. Je stejně tak možný, že za rok po youtuberech neštěkne pes, jakože za dva roky to bude ještě větší fenomén než teď. To nikdo prostě netuší, jo. Nebo přijde něco jiného, co ten YouTube nějak upozadí, nebo... Já si myslím, sám osobně za sebe, pokud mám prostě jako dát nějaký tip, tak si myslím, že to ještě pár let potrvá. No. Pak je otázka, co přijde dál, nebo jak se to změní. A ty máš nějaký sen nebo nějakou vizi, kam bys si chtěl dojít? Já vůbec nevím. Já beru vždycky to, co nějak tak přichází. Už teďka prostě vím, že díky tomu, co dělám, jsem poznal jako spoustu zajímavých lidí a měl jsem spoustu zajímavých příležitostí a dostal jsem se na místa, kam jsem nikdy nepředpokládal, že se dostanu. A už to beru jako úspěch. Ale že bych měl nějakou jako dlouhodobou strategii, kam se chci dostat, nebo věděl, že za 4 roky chci být tam a dělat tohle, tak to asi ne. Já si tak různě zkouším všechno možné, moderování občas, nějaký prezentování občas a zatím mě všechno baví, no, tak uvidíme, kde skončí. Tak ať tě to baví, dál, díky moc za rozhovor. Já taky děkuju. A je to baví tebe. Díky.